Tati! Pořád jenom hraješ hry a vůbec se neučíš. Ale na internetu psali, že u téhle hry se toho naučím spoustu. Cože? A kde, prosím tě? Každá hra může dostat až 3 hvězdičky, přičemž hodnotíme zejména vhodný věk hráče, potenciál k jeho rozvoji, rizika, která hra přináší a její provedení. Podrobnější rozpis všech hodnocení následuje, včetně návrhu, o čem mohou rodiče mluvit s dítětem v souvislosti s touto hrou. Každý rodič se může nakonec o názor na hru podělit s ostatními. Jakou hru CZ? Hraní a učení v jednom.